Dneska se podíváme na elektromobil, který dělá všecko jinak než všechny ostatní elektromobily. On vlastně dělá všecko jinak i než všechny ostatní automobily. Dneska se taky podíváme na elektromobil, který, troufnu si říct, se bude těšit asi největší přízní automobilových fanoušků. A dneska se taky podíváme na elektromobil, který nikdo nebude kupovat. Tohle všecko je Honda e a proč si tohle to myslím? Na to se dneska samozřejmě podíváme. Já jsem Hrubis a vítám vás u dnešního videa. Honda už někdy v roce 2017 představila koncept Urban EV, který mě okamžitě dostal. A já prakticky od té doby velice napjatě sleduji, kdy Honda přetaví tenhle ten koncept do reality. Což se stalo s představením Hondy e. Tohle auto designově odkazuje na jedno z nejdůležitějších aut v Hondí historii, což je první generace Civicu. A velice chytře v sobě kombinuje takový čistý futuristický tvary s retrem. A za mě to auto vypadá prostě fantasticky. Myslete si o mě, co chcete, ale za mě je tohle po designové stránce jedno z nejpřitažlivějších aut, který je teďka na trhu. Opravdu hltám každý jeho detail. A od té doby, co jsem ho viděl na fotkách, jsem začínal mít takový silný tušení, že ho budu hrozně potřebovat vlastnit. A když jsem ho viděl teďka naživo, tak ten pocit ještě zesiluje, protože za mě je tohle to neuvěřitelně svěží design. A Honda ukazuje, že opravdu se toho nebojí a že umí postavit opravdu neuvěřitelně originální auto. A důkazem je i to, že se za ním opravdu každý otočí. A během týdne testovacího se mi málo s jakým autem stalo, že by tolik lidí mě zastavilo a chtělo se na to auto podívat, chtělo si do něj sednout, chtělo si ho vyfotit. Tohle z toho je prostě takový roztomilej, malej bombónek, který lidi zkrátka milujou. Designově zajímavých prvků na tomhle autě je opravdu nespočet. Už jen od toho, že se tohle auto velice hrdě hlásí k tomu, že je elektromobil a přímo na kapotu dává černý skleněný kryt, pod kterým se ukrývá nabíječka a vůbec se tak nesnaží skrýt to, že jezdí na elektřinu. Další potom taky můžete vidět, že auto vůbec nemá zrcátka. Místo nich jsou tady v bocích umístěny kamery, na to se podíváme později. A další zajímavostí jsou vystřelovací kliky, jako je tomu třeba u Jaguaru nebo u Tesly, ale jelikož tohle je Honda, tak tady to pravděpodobně bude fungovat. Taky se mi líbí, že celý to auto je vlastně kontrastně lakovaný. Je jedno, v jaký si to vyberete barvě, ale vždycky máte černou střechu, černou tu přihrádku na nabíjení, černý takový ten kryt kolem světel a černý kola, který v téhle variantě, kterou já tady mám, tohle to je silnější. Honda e se prodává ve dvou, 100 kW, 113 kW, obouva asymetrický gumy, kdy na předku máme, teď to nevidím, 205, 45, 17 a na zadku 225, 45, 17. Vzadu jsou širší kola z jednoho prostého důvodu, protože tohle to auto je zadokolka. No a auto se svýho retrovzhledu drží jako klíště ze všech stran. Co se mi velice líbí, tak, že Honda udělala tu karoserii co nejvíc aerodynamickou, takže jak jste si mohli všimnout, jsou odstraněny zrcátka, kliky předních dveří, jak jsme si říkali, ty vystřelej, když se k autu přiblížíte, a zadní kliky jsou zapuštěny přímo také do sloupku, což ergonomicky není úplně nejlepší, ale naučit se s tím pracovat dá. Co se mi taky líbí, tak všechny dveře jsou bezrámový, což je detail, který opravdu miluju. A u takového městského mini, nevím, jestli to ještě někdo nabízí. Zadní část zase tímhle s tím takovým černým krytem připomíná tu přední, stejně tak kulatý světla, takže to auto je ze všech stran trošku stejný. Za mě trošku furt stejně cool. Kufr potom nabídne dost skromných 170 litrů. Nicméně Honda se vůbec netají tím, že tohle auto je stavěný převážně do města. Takže na nákupy to bohatě stačí a jeden 40-litrový příruční kufr se vám sem vejde v pohodě taky. Nicméně, kdyby vám to nestačilo, daj se sklopit zadní sedačky takhle jednoduše do úplné roviny a vznikne vám potom přepravní kapacita nějakých 850 litrů, s čímž si myslím, že už se opravdu bezproblémově dá žít. Já teď budu možná malinko takovej infantilní nebo vyhrocený, protože si nemyslím, že by auto mělo být jenom o vzhledu, mělo by nabídnout i malinko víc. Ale design Hondy e je pro mě prostě tak skvělý. Já na něm miluji každý milimetr.
A na trhu teďka opravdu těžko přemýšlím, jestli je nějaký autíčko, který by pro mě osobně bylo sympatičtější. Čož si opravdu vážím, protože především u elektromobilů chybějí takový ty auta, který si člověk kupuje srdcem, protože prostě chce, neřeší, co umějí, ale prostě si neumí představit, že bude bez nich. A Honda e je právě jedno z nich. No a pokud je o nabíjení, tak Honda e je elektromobil vyrobený vlastně úplně od píky, nestojí na žádném základu jiného spalovacího auta. Je to prostě opravdu 100% elektromobil. Proto si to Honda mohla navrhnout přesně tak, jak chtěla. Pokud je o baterii, ta se poměrně tradičně nachází v podlaze. Motor potom je přímo na zadní nápravě, kterou i pohání. A nabíjení je tady vepředu. Na otevření týhletý skleněný přihrádky máte tři možnosti. Buď zevnitř auta, nebo potom můžete zmáčknout tlačítko na kapotě, a nebo, když se nechcete špinit, můžete taky přes klíček. Tady se vám potom otevře klasická dobíjecí přihrádka, která má klasický typ 2 Menekes. Jak můžete vidět, je teda ta klasická nabíječka jenom jednofázová, dvě díry jsou prázdný a palubní nabíječka má výkon 6,6 kW. Pokud budete mít doma 32 amperovej wallbox, nabijete to tak za 5 hodin. Pokud máte slabší, počítejte něco kolem 7, tak jako tak se vám to přes noc stejně dobije. Samozřejmě jde tohle auto nabíjet i z klasický 230 V zásuvky, tam ale počítejte tak 15-16 hodin, ale ta možnost tady je. Potom samozřejmě jde použít klasický DC-čkový rychlodobíjení s tím, že Honda uvádí, že tohle auto zvládne až 100 kW. Což je taková teoretická hodnota, protože Honda uvádí, že 100 kW DC-čkovou nabíječkou se nabije za 30 minut a 50 kW za 31. Je to z toho důvodu, že to auto tenhle ten maximální výkon udrží jenom po extrémně krátkou dobu. Ona má totiž, tahle hondička, velice malou baterku. Je tam jenom nějakých 32 až 35 kWh, teď nevím přesně z hlavy, s tím, že dostupných je jenom 29. Takže nabije to 100 kW, by byla poměrně blbost. Nicméně tou 50 kW, kterou najdete prakticky u každého stojanu, je to u nás nejrozšířenější dobíjení, byste to měli dobít za nějakých 30, 35 minut na 80%. Co je dobrý, takže Honda e-Mac vlastně plnohodnotný teplotní management baterií, takže se umí předehřát, umí se vychladit, aby to dobíjení probíhalo co nejrychlejc. Nicméně, ten plný dobíjecí proud těch 50 kW to udrží tak do 40, do 50%, potom to klesá někam k 30%. A z osobní zkušenosti vím, že za tu půl hodinku se to úplně nedobije, trvalo to spíš asi tak 40 minut. Je vidět, že tady má Honda ještě malinko co zlepšovat. Kdyby vás náhodou zajímalo, co se nachází pod kapotou Hondy e a jestli čekáte třeba nějaký úložný prostor, tak vás musím malinko zklamat, protože tohle je pro mě opravdu překvapení. Honda vyvíjela elektromobil úplně čistě od základu a mohli si to udělat v podstatě jak chtěli a oni se rozhodli to pod kapotou udělat takhle. Nemáte tady žádný úložný prostor, není tady v podstatě nic. Jediné, co tady vidíte, tak mechanismy vyhřívání, chlazení, silovou elektriku a v podstatě klasickou baterku. Není tady vůbec nic sexy, co by stálo za vidění. A je pro mě malinko zvláštní, že když už to auto vyvíjeli od nuly a mohli si to udělat prostě jak chtěli, takže tohle to neudělali malinko elegantnějším způsobem. No, ale jestli vám přišel interiér zajímavý, tak exteriér, tak z interiéru vám doslova spadne brada. Jelikož, jak jsem říkal, Honda nestavěla tohle auto na žádným z předchozích modelů, mohla v podstatě začít úplně na zelený louce, tak to auto mohla udělat přesně tak, jak chtěla. První, co se mi líbí, je, už když nastupujete, tak dveře jsou opravdu hodně velký a otevírají se až do 90 stupňů. Nastupování do auta je teda naprosto jednoduchý. To, že tady uprostřed není žádnej
tunel, protože tohle auto nemá převodovku, nemá hnací řídel, nemá výfukový potrubí, nemá nic. To už je u elektromobilů vcelku běžný. Co ale vidím poprvé, takže auto nemá ani žádný prahy. Ono je to vlastně úplně rovná plocha, když otevřete dveře a do toho auta se neuvěřitelně dobře nastupuje. Tohle je výborná práce. Pokud jde o interiér, tak nikdy v životě by mě nenapadlo, že řeknu, že auto, který má 6 displejů a místo palubní desky obrazovku, bude uvnitř působit jako retro. Nicméně Honda i tohle dokázala. Pořád ten interiér působí takovým tím příjemným domáckým retro stylem, přesně jako zvenku. Ale přesto sedíte opravdu v kosmické lodi, která je na první pohled prostě wow. Oproti tomuhle tomu i Tesly vypadají jako běžný, konvenční, nudný auta. Tohle je opravdu masakr. A co se mi hlavně líbí, tak Honda ukazuje, že i minimalismus se dá dělat s rozumem a s citem. Že to není jenom o tom vyhodit všecko a z auta udělat neovladatelnou, ergonomicky příšernou hrůzu, ale pořád můžete vytvořit minimalistický, čistý interiér, který je jednoduchý na obsluhu a ty nejdůležitější funkce jsou zachovány. Můžete teda celou vlastně teplotní management ovládat tady přes takovou jednoduchou konzoli, stejně tak ovládání hlasitosti. A na volantu máte potom ještě pár tlačítek, které ovládají ty nejdůležitější funkce. Na pravé straně máte ovládání tempomatu, inteligentního tempomatu, držení v pruzích, asistentu jízdy v kolonách a na levé straně potom ovládáte média a nebo si měníte nastavení toho, co se zobrazuje na jedný z těch obrazovek přímo na tý před váma. Už samotný volant je zajímavý. Je dvouramenej, je poměrně velký, má tady takovej lesklej proužek a za mě vypadá opravdu skvěle. Ano, v tomhle interiéru je poměrně velký, nicméně chápu, že kvůli tomu, abyste viděli na celý ten displej, tak se musel najít nějaký kompromis. Ale do ruky padne dobře, jelikož je tady spousta místa, tak nikde nepřekáží. Velice dobrý. Co se mi líbí, tak všude ten dřevěný dekor. Ten je samozřejmě falešný, není to pravý dřevo, ale vypadá výborně. Zase přidává to takovou tu teplou domácí atmosféru. Společně s tím, když si všimnete, tak celá výplň dveří je pošitá látkou. Takže vy, když v tom autíčku sedíte, tak je úplně měkoučký, komfortní, jako kdyby vás chtělo obejmout a pomazlit. Je to opravdu, nechci moc používat tohle slovo, ale je to strašně roztomilý autíčko. Tady potom ta středová konzole, tam máte jenom volení z nich režimů, jestli chcete dopředu, dozadu nebo stát. Můžete si tady zapnout jednopedálový režim, kdy auto samo brzdí, plus tady máte volení režimu, který jsou jenom normál, sport, žádný eko. Ha! Potom tady takovýhle kožený poutko, který je samozřejmě z falešný kůže, jsme moderní, že jo. A vám vytáhne držák, napití tady ve prostřed. Proč ne? Zase velice chytrý řešení, jak pracovat s tím prostorem. Potom mezi sedadly je ještě taková variabilní přihrádka, kde vy si můžete sami pomocí takovýhle přihrádek upravovat, jak velký chcete mít ty odkládací prostory. Je to chytrý, je to fajn řešený, možná by se mi líbilo, kdyby se to bylo ještě nějakým způsobem zakrývatelný, ale nemůžu mít všecko, že jo. Pokud je odkládací prostory, pak jsou ještě tady ve dveřích, je tady samozřejmě kaslík a tady máte zase další kapsičku, kam si můžete něco schovat. Tím se dostáváme k další zajímavosti. Tady dole je takový jakýsi multimediální centrum, kde máte dvě USBčka, máte tam plnohodnotný HDMIčko, dvě nabíječky na telefon a pozor, opravdickou 1,5 kW zásuvku. Není to žádná taková ta fejková 230 12V, která je v autech, ale je to skutečná plnohodnotná domácí zásuvka. Společně s tím USBčkem, HDMIčkem, to má jedno velikánský chytrý využití. Když se ho budete mít notebook, můžete ho připojit a na tuhle televizi si promítat film. A nebo pro hračičky. Můžete si sem vzít jakoukoliv herní konzoli, PlayStation, Xbox, Nintendo, zapojit si ho a hrát na tomhle digitálním, na té digitální palubce. Si zkrátka můžete zahrát hry. Takže v tom případě se Tesla s jejíma prdícíma balonkama a takovou tou závodní hrou zdá malinko pozadu, že jo? U Hondy jsou dokonce takový dobráci, že tahle zásuvka má dostatečný výkon i na to, abyste poskytli energii jiným elektromobilům. Zásuvka má výkon až 1,5 kW, takže samozřejmě nedobijete nic extra a jde spíš o jednotky kilometrů za hodinu. Ale kdyby nějaký váš elektrokámoš byl ve srabu, tak k němu můžete přijet,
zapíchnout sem nabíječku a začít mu nabíjet auto. Prostě super přátelský autíčko. Pokud jde o samotné zpracování interiéru, tak na mě to působí opravdu perfektním, pevným dojmem. Všecko je taky robustní, nic tady nevrže, nic se ani nehne. Všechny tlačítka mají takový příjemný, hutný chod, všecko to drží. Kvalita toho zpracování je prostě výtečná a když si do toho auta sednete, tak na vás dýchne kvalitou, robustností a tím, že to někdo dělal opravdu s rozumem. Sedačky jsou to spíš takový křesílka, mají nějaký boční vedení, ale moc až tak nedržej, což asi nevadí, protože je to městský auto. Hlavně jsou měkoučký, jsou pohodlný, dobře se mi v nich sedí. Nemám si na co stěžovat. Co se mi ještě taky líbí, nemluvil jsem o tom, tak Honda e, jak nemá zrcátka, má místo toho tady displeje. Podobně jako je tomu třeba u Audi e-tron, ale musím říct, že Honda tohle to zvládla daleko líp. Za prvý, ty zrcátka mají větší obrazovku, mají lepší obraz a jsou umístěny na správném místě. Audi e-tron má tu kamerku tady, takže vy, když se chcete podívat, kam odbočujete, musíte se koukat dolů do dveří. Tohle je přesně zorným poli řidiče. Výborný tak je, že ta kamerka je pod úrovní okna. U Audi e-tron je na místě klasického zrcátka, takže vám pořád překáží ve výhledu. A ten přínos digitálního zrcátka u e-tron je prostě nulovej. Tady aspoň máte výtečný výhled ven, protože vám tady nic nepřekáží. Jsou tenoučký sloupky a do všech stran z toho auta je výtečně, ale opravdu výtečně vidět. Ty zrcátka fungují jak na přímém světle, fungují v noci, kde umějí zesvětlit ten obraz, fungují za deště, jsou dobrý. Pořád tomu úplně nefaním, protože ten obraz, i v těch, byť jsou ty displeje velice kvalitní, tak pořád to nemá takovou tu plasticitu reálného odrazu ze zrcátka. Stejně tak, když třeba couvete a chcete se trošku nakouknout, co je za rohem, tak se nakloníte u běžného zrcátka a změní se vám úhel. Tady koukáte furt na to samý, byť ten pohled je dost široký. Není to úplně moje káva. Zpětý zrcátko taky, zase je to displej, který když přepnete, tak se vám zapne kamera na střeše a promítá vám širokouhlý pohled za autem. Na to si nemůžu zvyknout vůbec, a to především z toho důvodu, že kamera je na zadním, vlastně nad zadním oknem. Kdežto u zrcátka vy jste zvyklí koukat skrz interiér, tak tady koukáte přímo za auto. A auta, které jsou za váma, tak to vypadá fakt strašidelně. A vypadá to, že ty lidi, kteří jsou v těch autech, vám sedí na zadních sedačkách. Naštěstí to stačí předsvaknout a máte klasický zrcátko. Někomu se to možná bude líbit. No a teď se podíváme na tenhle ten div světa, což je obrovský multimediální systém Hondy e. Uvnitř interiéru najdete 6 displejů, které zabírají kompletně celou přístrojovou desku. Na první pohled se to možná zdá malinko složitý, nicméně ten systém běží na Androidu nějaký 8. generace, jestli se nepletu, a v podstatě ta jeho hlavní část se skládá ze dvou displejů, kde jeden je pro řidiče, jeden je pro spolujezdce. Proč to tak je? Těch důvodů samozřejmě může být spousta. Systém jako takovej chce si to na něj chviličku zvykat. Není úplně nejintuitivnější a malinko má v sobě takový ty zlozvyky toho japonského ovládání, že některé věci prostě musíte hledat, ale jakmile tomu přijdete na chuť, tak je to poměrně jednoduchý. A zásadní je si ten systém nastavit podle sebe, protože vy tady máte zkratky nejčastěji používaných aplikací. Ty si můžete zcela jednoduše nastavit podle sebe, stačí podržet jakoukoliv z nich a potom si vybrat, nastavit si tu konfiguraci podle toho, jak to vyhovuje vám. A potom de facto už do toho menu vůbec líst nemusíte, protože všechny věci, které používáte, máte rovnou nastavený, můžete rovnou používat a nemusíte furt nikam skákat. V tomto případě to funguje poměrně dobře, pak už je to ovládání jednoduchý. Pokud ani se dlouho nemusíte vlastně hledat v tom menu, protože si můžete otevřít staré aplikace a v podstatě si jenom přepínat mezi tím, co jste měli otevřený původně. Jak vidíte, všecko to běhá pěkně rychle, plynule. Za mě je ten systém vcelku povedený, jenom si na něj prostě musíte malinko zvykat. Teď ten důvod, proč to jsou ty dvě obrazovky. Je to, já v tom spatřuju takový to, že řidič a spolujezdec spolu můžou provádět nějakou takovou větší interakci během jízdy. Spolujezdec už tady není jenom takový přiblblej trouba, který ho vezete, ale může to být v podstatě jakýsi váš kopilot. Vy se budete chtít věnovat řízení, řeknete mu, hele, nastav mi navigaci. On si buď tu navigaci zapne, nebo ji otevřete a můžete mu ji přeposlat na jeho obrazovku a on ji potom nastaví. Řeknete mu, hele, nastav mi to do Brna, a pak mi to hoď, on vám to nastaví, zase zmáčne to u sebe, pošle vám to k vám a už zase
to běží u vás. A takhle spolu dochází takový větší interakce mezi těma dvěma lidma. Mně to prostě přijde zábavný, pro někoho to možná třeba bude blbost. Možná se vám taky zdá, že tenhle ten displej strašně ruší, pokud si na něj zapnete třeba nějakých víc věcí. Jo, už tady je hodně věcí, které musíte sledovat. A já osobně nejradši jezdím v této minimalistické konfiguraci, kdy si pustíte jenom tapetu a v podstatě vás nic neruší. Máte tady ty rychlé volby a nic vám tady neběhá, nic se vám tady neukazuje. Za mě je to takhle dobrý. Navíc si tu tapetu můžete furt měnit, takže v podstatě můžete mít každý týden v autě novou palubku. Super. Další věc, která je zajímavá, je tady taky hlasová asistentka, kterou můžete vyvolat buď tím, že ji zmáčknete, nebo řeknete OK Honda. A je to v podstatě taková brambora, se kterou když nemluvíte, tak je smutná a usne. Je to zase takový roztomilý. Jediná věc, tak ten asistent nemá českou lokalizaci a pravděpodobně jí mít ani nebude, protože Honda tady neprodává moc aut a těch Hond E už se vůbec nebude prodávat moc. Dobrá zpráva ale je, že poměrně dobře reaguje i na angličtinu s českým přízvukem. Takže když vás něco zajímá, tak prosím, můžete říct OK Honda, show me coffee shop nearby. Here are some results. You can set the destination by line number. Cancel. Okay. Okay, Honda. Tell me a joke. I'll ask the developers so that I can talk about something interesting. Ha, ha, ha. No, každopádně hlasový asistent funguje, když se naučíte nějaký gesta, dá se používat pro spoustu věcí, co je pozitivní, takže ten asistent funguje rychle a rozumí prakticky všemu. Potom ještě tady ta displej pro řidiče, kde se vám ukazuje, kolik jedete, jak dobíjíte, kam jedete, ovládá se to úplně jednoduše přes jedno tlačítko tady, zmáčknete, jenom volíte, co chcete zobrazovat. Tohle to podle mě je fajn. A jinak interiér Hondy E jako takovej, mně se prostě strašně líbí, k tomu designu exteriéru to sedí a to auto prostě vůbec nepůsobí všedním dojmem. Za mě skvělý. Ať to máme komplet, tak se ještě mrkneme na zadní sedačky Hondy E. Asi rovnou schladím vaše očekávání, protože Honda E je opravdu maličkatý autíčko. Měří jenom nějaký 3,90 m, takže se nedá počítat, že tady bude místa jako v Superbu. Když si sedu sám za sebe, nohy si už moc nemám kam dát, ta sedačka je hodně na zemi před koleny, toho místa ještě relativně dost. Nad hlavou jsem v takový výklence, je to úplně akorát. Ale ty sedačky samotné, je to prostě jen taková měkoučka, lavice, není to žádná sláva. Ale nějakou kratší cestu bych tady nejspíš přežil. Pro děti to bude úplně bez problému. Co se mi ale líbí, tak tady máte světýlko, jak někde v hotelu. Jsou tady dvě nabíječky na telefon, což je opravdu super, že i v takhle malém autě si myslel na zadní místa. Držák na půl litrovou flašku. A to je asi tak všecko. Jak říkám, je to maličké autíčko, místa je tady spíš pro děti. Takže Honda E, jak jsme si ze začátku říkali, je tohle to auto, který si dělá zkrátka všecko po svým. Což si myslím, že je zcela zřejmý, když se podíváte, jak to auto vypadá zvenku i zevnitř. A hrozně se mi líbí, že Honda sebrala tu odvahu a postavila si auto přesně podle toho, jak chtěli. Ničím se nenechali brzdit. Opravdu začali u ničeho a skončili s něčím takhle fantastickým. A já osobně vzhled Hondy E prostě miluju. Mě to autíčko baví. Mě baví se na něj koukat, mě baví ho řídit. A opravdu jsem rád, že se toho Honda nebála a pustila se do něčeho takhle odvážného, že prostě nevzala třeba jenom Civica, neupravila trošku podlahu a nevrazila tam baterky. Ale máme tady takovýhle skvělý, neokoukaný autíčko. Honda si malinko po svým vzala i ten pohon elektromobilu, protože u Hondy E se nedočkáte takového toho klasického kopance od elektromotoru, když se dotknete plynu, ale ten výkon tady spíš postupně graduje, jako kdyby nabíral otáčky. Je to pocitové, je to daleko bližší klasickým spalovacím motorům, než co je třeba u ostatních elektromobilů. Auto teda čerpá energii z baterky, která má 35 kWh, ta je někde tady pod mým zadkem. Dostupných je jenom 29, takže Honda si nechává opravdu velkou rezervu, velký buffer pro to, aby lidi tu baterku nějak zbytečně nepřebíjeli, nepodbíjeli a aby ji nezničili. Nabízí se ve dvou výkonových variantách, jedna má 100 kW, druhá má 113 kW. A to je ta verze, ve které sedíme my dneska, takže v té pořádně silný.
krouťák, to má něco přes 300 Nm a samozřejmě to čerpá všechny výhody, které jsou s elektropohonem spojeny. Takže ten výkon je dostupný kdykoliv, je dostupný okamžitě, na nic nečekáte, pohybuje se to tiše, pohybuje se to plynule. Tohle z toho všechno samozřejmě v Hondě E najdete taky. Těch 113 kW se na autíčko, který má 3,90 m, zdá poměrně hodně, ale Honda E není zrovna žádná mužší váha a ona váží 1,5 tuny s řidičem skoro 1,6 tuny, což je strašně moc a já fakt nechápu, jak se jim to povedlo. Třeba Hyundai Kona elektrická, která má třikrát větší baterku, váží, nebo dvakrát větší baterku a je i o něco větší, váží jenom o 100 kg víc. Tesla Model 3, která je mnohem větší auto v každém ohledu, má přes 70 kWh baterku. Váží jenom o nějakých 250 nebo 300 kWh. Takže tohle auto opravdu je pořádně těžký. Na druhou stranu zase, abych byl k Hondě fair, tak Tesla 3 je takovej kostitřas, zatímco Honda E působí opravdu robustním a hodně kvalitním dojmem. A je na tom znát, že je to dotažený produkt, že je to hodně kvalitní, přesně tak, jak jsme od Japonců zvyklí a přesně tak, jak od Japonců očekáváme. Pokud jde o dynamiku, tak tahle silnější 113 kW verze zvládne stovku za nějakých 8 sekund, což je v celku dost, ale není to asi až tak důležitý údaj, protože Honda E je především městské autíčko a daleko důležitější jsou hodnoty pružného zrychlení a nebo spíš zrychlování na takových 70. A v tomhle tom věřte tomu, že ten výkon je skoro až zbytečný. Auto teda není tak čiperný jako třeba elektrický Mini Cooper nebo BMW i3S, ale pořád máte toho výkonu opravdu spoustu na to, abyste doslova terorizovali město a všem na světlech ukazovali záda. Nicméně je vidět, že Honda E je první počin Hondy ve světě elektromobilů a ještě je na tom znát, že to bude potřebovat nějaký ladění, protože byť ten výkon není nějak ohromující, ani dynamika, je to prostě v pohodě, tak auto poměrně dost žere. Když jsem jezdil po městě, tak jsem se s klidnou nohou v celku bezproblémově vešel do nějakých 15 kWh na 100 km, což by znamenalo dojezd někam těsně pod 200 km. Pokud jste ale začali jezdit malinko svižněji, tak ta spotřeba už stoupla někam k 17. Pokud budete teda využívat výkon tohle z toho motorku, dá se počítal bych spíš s bezpečným dojezdem ve městě kolem nějakých 160 km. Pokud se ale vydáte někam mimo město, ta spotřeba velice ráda stoupne i někam ke 20 kWh na 100 km. Tam se počítejte, že za nějakých 120 km už budete opravdu zoufale hledat nabíječku. Což není úplně dobrý a od auta téhle velikosti s tímhle výkonem bych čekal, že se bez problémů vejde do nějakých 13 kWh. Takže tady si myslím, že Honda má ještě co zlepšovat a že mají pořád ještě velkou rezervu v tom systému ho vyladit. Je možný, že pomůžou třeba nějaký updaty, že se to časem zlepší. Nicméně teďka, pokud jde o efektivitu, tak Honda E není žádný šampion. Pokud jezdíte po městě, tak to samozřejmě nevadí, protože nějakých těch 200 km o trošku méně stačí. Navíc ještě, když vezmete v potaz, že za půl hodinky můžete jet od i normální, ne super rychlý nabíječky, pryč s plně nabitým autem. Takže když někde zastavíte na nákup nebo na oběd, tak máte auto zase nabitý a reálně vás ve městě ten dojezd vůbec trápit nemusí. Problém nastane jenom v tom případě, že byste Hondu chtěli vzít někam na výlet, nebo ji používat jako jediný auto. V tom případě počítejte, že mimo město budete prostě co 100 km potřebovat třeba na 20 minut zastavit. Což určitě nezní moc příjemně. Za co musím ho dále opravdu pochválit, tak je nastavení podvozku. Tenhle ten malej prcek, který je určený jenom do města, má nezávislý zavěšení všech kol. Můžete se spolehnout na to, že jezdí opravdu, ale opravdu výtečně. A to auto je nádherně čilý a fakt miluje zatáčky. Budete milovat to, jak se tohle auto pohybuje. A je úplně jedno, jestli budete ve městě, jestli budete někde mimo město. Honda E je zkrátka neuvěřitelně živý a čiperný autíčko, který zkrátka miluje zatáčky. A kdykoliv se před vás nějaká položí, tak vám garantuju, že se přistínete při tom, jak potápíte plyn do podlahy a snažíte se jí
vystřihnout v co největší rychlosti a budete se při tom usmívat jako pitomci. Honda E, její zně je prostě zábavná. Baví mě to s tím jezdit. A na rozdíl od ostatních elektromobilů, který se snaží být co nejmíň naklánět tu karoserii, tak Honda si pořád nechává jakýsi takovej pohyb v těch tlumičích, kdy vám dává vědět o přenosech hmotnosti a působí to zkrátka hrozně přirozeně a zábavně. I přesto, že má tohle auto nízký těžiště, je někde 50 cm nad zemí, pořád můžete cítit, jak se vám, kam se vám přesouvá ta hmotnost a jízda. Je s tím prostě zábava. Taky se mi líbí, že Honda věděla, že tohle auto bude většinu času trávit ve městě. Proto ten podvozek nastavila krásně do komfortu. A i přesto, že je hravej a že to auto nádherně poslouchá vaše povely, tak pořád je perfektně komfortní a i na těch nejhorších silnicích v Praze si budete užívat daleko většího komfortu, než i v některých větších autech. Celkově bych řekl, že jízdní projev Hondy E je daleko dospělejší než jeho konkurentů v této velikosti. To auto vůbec nepůsobí jako nějaká malinká uskákaná krabička, ba naopak, přesouvá se důstojně, jistě, komfortně a hlavně baví. Co se mi taky líbí, takže Honda má tradičně velice dobře nastavený posilovač. Řízení je tak akorát rychlý, tak akorát strmý a má opravdu velice dobře nastavenou hmotnost. To řízení působí velice přirozeně, nepůsobí nějak přebuzeně, že by bylo nějak zbytečně rychlý. Power! Ale jo, umí to zabrat, když je potřeba. Ježišmarja, tohle na těch elektromobilech prostě skvělý. Působí to jako silná atmosféra a v takovém maličkém autíčku je to prostě sranda. No a to řízení je krásně přímý, působí hrozně přirozeně. A přesně takhle nějak si představuju, že by se mělo auto ovládat, protože vy přesně víte vždycky, kolik síly na to zatočení máte použít, jak moc máte natočit za volantem. Jízdní je Honda E zkrátka úžasně zábavná a umím si představit, že bych po městě už v ničem jiným jezdit nechtěl. Skvělé je taky to, že Honda E je neuvěřitelně agilní. Jestli se nepletu, tak má ze všech aut na světě nejmenší poloměr otáčení. Je to jenom 4,5 metru. A tenhle hajzlik malej se vejde naprosto všude. Po zkušenostech s Hondou E už mi všechny ostatní auta připadají příšerně neohrabaný a neomalený. To si musíte opravdu vyzkoušet, ale v životě by vás nenapadlo, že nějaký auto může být takhle obratný, takhle ovladatelný. Honda E posouvá celý tohle, co si o autech myslíme, jak se dají ovládat, úplně na jiný level. Je to naprosto, naprosto úžasný. No a jak jsme se bavili ze začátku, tak Honda E je zadokolka. Takže to řízení není vůbec ovlivněné tím, že by přední kola museli vynakládat nějakou snahu na přenos toho výkonu. Takže to řízení je navíc příjemně citlivý. A vůbec není ovlivněný právě tím, že byste na ně zbytečně tlačili výkonem. A vás určitě zajímá, jestli tohle auto driftuje. Na tohle jsou dvě odpovědi. Ano i ne. Samozřejmě je to zadokolka a dá se u ní poměrně jednoduše vypnout protiproklus. Nebo on se nedá úplně vypnout, ale dá se velice výrazně omezit. A třeba někde na výjezdu ze zatáčky, když si dáte plnej s vypnutou stabilizací, tak Honda E umí krásně hodit zadečkem a vytáhnout vás ven dveřma napřed. Bohužel, elektronika není až tak benevolentní, aby vás nechala klouzat do nekonečna a jakmile zaregistruje to, že prostě jdete bokem, tak vás postupně začne omezovat, ubere výkon z té zadní nápravy a auto se samo srovná naspátek. Samozřejmě, pokud taky najdete dostatečně kluzkej kus silnice, tak se tam můžete točit jako blázni, ale zase je to zkrátka jenom do té doby, co vás spustí elektronika, která vás zkrátka dřív nebo později začne sekírovat. A navíc, když si vezmete, že tohle auto má rozložení hmotnosti 50 na 50 a má opravdu kratoulinkej rozvor, tak je nastavený spíš do neutrálna, než že by se chtěl někam klouzat a často ty vaše pokusy o driftování skončej spíš takovou jemnou nedotáčivostí. Nicméně musíme si říct, že tahle možnost tady je a dělá to z Hondy E zase o kousíček zábavnější autíčko.
No a teď už se stačí asi říct jenom o ceně. Základní provedení Hondy e stojí 900 tisíc. Tahle ta silnější varianta 970 tisíc. To je docela hodně peněz za to, jak málo auta dostanete a jak malej dojezd dostanete. Protože řekněme si to upřímně, Honda e není moc dobrý elektromobil. Ten motor není příliš efektivní, nenabíjí se až tak rychle, jak si myslím, že by mohla. A v roce 2020 je to lento spíš takový průměr. A těch peněz za to je opravdu hodně. Ale vadí mi to. Ani trošku. Tohle to je auto, který vůbec nebudete kupovat kvůli tomu, co umí. Je to auto, který si koupíte kvůli tomu, že ho prostě chcete, že ho musíte mít a neumíte si představit, že ho nebudete vlastnit. Je to auto, který se nakupuje srdcem a ne rozumem, což je přesně to, co ve světě elektromobility chybí. Všechny elektromobily se prodávají těžko, proto se automobilky snaží všechny do jedné prodat ty auta na tom, že jsou výhodnější než spalovací. A dělají to všechny, dělá to i Tesla. Když ona vám řekne, dostanete auto, který je levnější na provoz, je v něm víc místa, má větší výkon, ale nikdo se to nesnaží prodávat na emocích. A emoce prodávají právě nejlíp. A Honda e si myslím, že je první skutečný elektromobil, který se bude prodávat čistě jenom kvůli emocím. A je to něco, co tady podle mě doteďka prostě chybělo, protože teďka buď se vám elektromobil do života hodil, nebo se vám nehodil a teďka konečně můžete mít elektromobil, pro který zahoříte opravdu takovou tou pravou automobilovou láskou. Jinak, co se mi na Hondě ještě líbí, tak můžete si upravit rekuperaci pádílkama pod volantem, nastavit si každý, jak chcete, ale co využívám já nejvíc, tak tady tlačítko s botičkou, který znamená jednopedálovou jízdu, takže auto celou dobu přidáváte, zrychluje, ubíráte, zpomaluje. Ta rekuperace je nastavená dostatečně silně na to, abyste po městě nepotřebovali používat vůbec nic jiného. A já spokojeně celý týden jezdím jenom na tohle a funguje to prostě tak, jak bych očekával. Honda e je samozřejmě taky nacpaná nejmodernějšíma technologiema. Máte tady chytrý tempomat, máte tady asistent jízdy v kolonách, asistent jízdy v pruzích, všechny ty chytrý senzory kolem celého auta je snad asi 10 kamer, které všechno sledují. 6 airbagů v takhle maličkém prostoru je spousta. Takže tohle je auto, který je opravdu postavený kolem technologií, je postavený kolem toho systému a je postavený prostě velice chytře a tak, aby odpovídalo požadavkům nejmodernějších majitelů. Tak si to pojďme teda nějak shrnout. Honda e. První elektromobil od Hondy. Vysoká cena. Poměrně malej dojezd. Nicméně já si myslím, že ta cena od Hondy je nastavená taky s ohledem na to, že oni, dle mýho soudu, to může být jenom moje domněnka, vůbec nemusí být správná, těch aut nechtějí prodávat až tolik. Jsou to Japonci a oni mají tradičně úplně jiný přístup ke všemu. Oni chtějí, aby jejich produkty byly zkrátka 100%, aby byly kvalitní a aby fungovaly. A oni do tohoto nového segmentu elektromobility podle mě nechtějí skočit po hlavě, nechtějí najednou začít prodávat desítky tisíc aut, aby potom zjistili, že to nezvládají servisně, že to nezvládají obsluhovat, že to nezvládají vyrábět, že nemají dostatek baterií. Takže podle mě oni zvolili takovouhle bezpečnější cestu, aby tím nezaplavili ten trh a aby se s těmi prvními kusy, s těmi prvními zákazníky mohli v tomhletom segmentu naučit pohybovat a pracovat s ním. Takže si myslím, že ta cena je vysoká z jednoho prostýho důvodu, a to ten, že se Honda chce malinko chránit tím, aby se jim to nevymklo z rukou. Další, co musím taky uznat, tak cena je sice vysoká, ale tohle z toho auto působí jako opravdu kvalitní, vyzrálej produkt. Nic tady nevrže, všecko působí robustně, pevně, působí to na mě neuvěřitelně dospěle a promyšleně. Takže ano, je to drahý, ale je vidět, že si s tím někdo dal spoustu práce a že postavil to nejlepší auto, kterýho byl schopnej. Honda e, jak jsme si taky řekli už, tak není až tak extrémně povedený elektromobil, ale je to zkrátka autíčko, který si zamilujete. A já se vám musím přiznat, že jsem jí prostě a absolutně bezmezně propad. Já jsem se do toho auta tak strašně zamiloval, že už se mi to dlouho nestalo až takhle fatálně,
se do toho zakoukat. Já miluju, jak to auto vypadá. Já miluju, jak je to auto vymyšlené. Já miluju, jak to auto jezdí. Baví mě to s tím jezdit. Baví mě to ovlád. Baví mě celá ta přístrojovka. Baví mě tady naprosto všecko. Do posledního detailu mě to auto baví. A upřímně bych mu byl schopný odpustit všechny ty chyby, které má. A že jich není málo. Tohle je zkrátka auto, který absolutně nedává smysl a přesto si bez něj těžko představit život, jakmile se ho jednou vyzkoušíte. A to je podle mě správně, protože čím víc bude takových aut, tím bude svět krásnější. A je jedno, co jim zrovna vrčí pod kapotou. Pokud to ve vás budí emoce, tak je to přece správně. Takhle by to mělo být. Auta bychom měli milovat, měli bychom je chtít řídit a Honda e prostě taková je po všech stránkách. Po všech stránkách je to auto, ke kterému si rádi vytvoříte vztah a budete ho milovat. Prostě jo. Lidi, tohle ode mě dneska bude všecko. Já jedu autíčko vrátit a upřímně budu to dělat strašně rád, ale hold, všecko hezký musí jednou skončit, aby jsme měli taky na co vzpomínat. Napište mi dole do komentářů, co si o tomhle tom autě myslíte. Jaký na něj máte názor? Jestli jste to ještě neudělali, budu rád, když taky kliknete na odběr, necháte tady like a nezapomeňte se taky mrknout na www.autožurnal.cz, kde brzo vyjde článek. Mrkněte mi taky na Instagram, nezapomeňte mě sledovat. A my se uvidíme zase příští týden, nebo zase někdy jindy, u nějakého dalšího auta. Tak zdar.